Stále jsme tu s paní Renátou Sedláčkovou z Muzea nočníků a právě teď se dostáváme k takový zajímavý věci, nebo co aspoň mně připadá zajímavý. Když se řekne Muzeum nočníků a vlastně nočníky a toalety celkově všeobecně, tak lidi asi s tím mají nějaký problém. Vy jste už předtím zmiňovala ve vstupu, že vlastně jste měla, nebo že jste měli s manželem trošku jako problémy dohledat nějaký ty informace, prameny a tak dále. Proč si myslíte, že to tak je, že tohleto tabu v sobě lidi mají? Je to těžké říct, asi je to proto, že to je taková přirozená věc člověka, která nikdy vlastně nikoho nezarážela, že nebylo nutné ani o ní hovořit. A potom samozřejmě z toho plynou i taková ta úskalí právě hygienická a podobně, takže většinou, co my známe vlastně to dohledanou literaturu, tak se všichni zmiňují pouze právě o těch epidemiích a o takových těch neřádech, když se vylívaly nočníky na ulici a podobně, tak to se ještě zmiňují, ale o tom, jak vlastně ty záchody se používaly a nočníky v historii, to vlastně ani moc literatura nepopisuje. Uh-huh. My jsme vlastně hledali i v zákonech, jak se má, kdy vznikly první zákony nebo hygienické normy, jak se má člověk chovat na toaletě. Jasně. A zjistili jsme, že první zákon o veřejném zdraví vznikl až v roce 1848 v Londýně. Uh-huh. A to samozřejmě až po těch velkých epidemiích. Tam asi byly poučený, že jo, měli dost. Ale úplně nejstarší zmínka byla v Bibli, v 5. knize Mojžíšově, kde se píše, řeknu to tedy ne doslova, ale že v podstatě máte jít za svoje sídliště, vzít si kolík, vyhrabat důlek, za sebou potom po vykonání potřeby za sebou ten důlek zasypat, aby v tom Hospodin nešlapal a nerozlobil se na vás. Tak to vlastně byla taková první norma, jak tedy lidé mají předcházet v podstatě těm epidemiím. Jasně. Ale pak dlouho nic, vákuum, hlavně tedy samozřejmě v oblasti nebo v tom středověku, kdy paradoxně křesťanství kázalo, že nejvíce pobožní lidé jsou ti, kteří jsou chudí, hladoví a špinaví. Takže vlastně jako všechno, co souviselo s hygienou a smytím, v podstatě bylo jako považováno za rozmařilost. Jasně. Tak to je zajímavý. Já jsem o tom někdy jako takhle nepřemýšlela, že vlastně i takováhle věc vlastně má svoje normy, svoji historii. A můžu vám říct, že pro mě je teda dnešní host, dnešní rozhovor ohromně poučný. Doufám, že i pro vás. Posílám další muziku a za chvilku jsme tady zase zpátky. Budeme se tentokrát bavit o tom, jak je to vlastně v tomhle muzeu je s návštěvností a jaký jsou reakce na to už za malou chvíli.